Na hlavném místě číslo 14 u týmu Sportcar. Kluci v dopoledních hodinách docela zabojovali a zdolali pěkný množství slušných ryb, takže bychom se jich chtěli zeptat, jak to dělají. Kluci, v čem vidíte tu změnu proti včerejšku? Včera se vám moc nedařilo, chytali jste hodně malý ryby, dneska chytáte velkou spoustu ryb. Změnili jste něco, nebo je to počasím? No tak změnili jsme to docela dost. Včera jsme na to víceméně přicházeli. Zkoušeli jsme popky, peletky, bojlísy, různý návazce, různé vzdálenosti. Až jsme si na to tak nějak došli, odkud nám došly bodované ryby, tak jsme to takhle udělali na více prutů a teď už to máme tak nějak zmáknutý, že víceméně nechytáme skoro žádný cejny a minimum menších kaprů, takže je to pro nás určitě lepší a uvidíme, jestli nám to bude fungovat trošku díl. Dneska to zatím funguje. Karle, jak jste byli spokojený po losu s tímhle místem? Není to žádná hitparáda, sedíte tady vprostřed mezi ostatníma týmama. Jak to vidíš? Tak já jsem tady letos podruhé na téhle vodě a poprvé, když jsem tady byl, tak jsme si vylosovali plitinu, takže to bylo chytání trošku o něčem úplně jiném. S tímhle místem jsem spokojen, protože si myslím, že došáhneme hodně na volnou vodu. Kolegové jsou takový, jací jsou, ale nevím, co víc k tomu dodat, jako uvidíme. Ještě je to dlouho do konce, takže musíme zabojovat. Mirku, co pijete? Většina týmu tady má domácí pálenky. Jak jste na tom vy? Máte tady rum, slivovice, pivo? Máme sebou pár plechovek piva. Bohužel Karel vypil jedno a my jsme si ještě nestihli dát ani jedno. Jsme tak nějak vytížený, že teďka jsme si ho chtěli načít, akorát jste si přišli udělat rozhovor, takže si ho načneme, až odejdete. Doufám, že to bude hodně brzo. Tak od pití se zase vrátíme chvilku k rybám. Ještě mi kluci prozraďte, bere vám to teda spíš ze dna, nebo chytáte víc na plovoučky a jestli tak jakou příchuť, nemusíte prozrazovat úplně, spíš jestli něco sladkého, kořeněného nebo nějaký smrady rybí. Převážnou většinu ryb chytáme ze dna. Zkoušeli jsme samozřejmě i popky, ale ty se zatím moc neosvědčily, takže valíme to na ty naše koule, no. A na jaké, tak to vám neřeknu. Tak my klukům děkujeme za rozhovor, přejeme hodně štěstí do dalších hodin závodů a budeme doufat, že tady ještě budeme moc natočit s nějakou slušnou rybou.